Já jsem s paní Novotnou mluvila dneska, tak první věc, kterou mi pověděla, ona pije vlastně teď nějak 3. týden, zhubla 7 kilogramů, což teda, ano, představte si, 7 kilogramů zhubla a byla na kontrole na krvi, má vysoký cholesterol, bere na to prášky, má vysokou cukrovku, taky na to bere prášky. Ten cholesterol na to ještě čeká na výsledek. Každopádně cukr i po těch 3 týdnech se jí o něco snížil, že říkala, že jí konečně paní doktorka nenadávala, že ji pochválila. Takže za ty 3 týdny bych řekla, že je to teda velice hezky. Takže byla taky spokojená a těší se na to, jak dopadne teda ještě ten cholesterol. No, takže tohle by bylo, hlavně mě zaujalo teda těch 7 kilogramů, protože to je pořádně.